Tak jsem zpátky. Doufám, že teď už to dokončím to. Prostě do ničeho nic. Lup. A useknu to video. No, takže. A teď si musím ale najít, co jsem to říkal naposledy, a na to navážu, protože teď jsem to ztratil nit. Jak jednoduché a jak prostě... Takže moment. Na tom nic mysteriózní není na tom labirintu, protože ať se dostanete do sebe těžšího, komplikovanějšího labirintu, tak vždycky z něho vede prostě cesta ven jednoduchým způsobem. Já jako programátor moc dobře vím, že prostě stačí zadat prostě příkaz, odbočuj stále doprava a vždycky dřív nebo později najdete východ ven, nebo odbočuj stále. Dobrý, tak už vím, kde jsem. Takže skončil jsem u toho, jak jsem popisoval ten labirint. No, to chvilku napojení zase trvá, takže musím zase znovu se tak nějak jako napojit i já, aby to fungovalo, protože jak je ty informace tečou, tak já prostě to nesmím přerušit. Jakmile to přeruším, ty informace, a prostě to, jak mi to jde, tak jak to přeruším, tak prostě potom se to už blbě obnovuje, nebo blbě se to jakoby nějakým způsobem tahá znovu, takže se musím zase znovu na to naladit, kde jsem skončil. Takže jsem mluvil o tom labirintu, když se lidi tak nějak jako dostanou do takového nějakého když se dostanou do toho zamotaného stavu, a že jsem říkal, že prostě nerozumím tomu, proč tak jako lidi fascinuje ten labirint nebo jako takový, když prostě z něho jde, je jednoduchá cesta ven. A ta cesta je vždycky teda buď to doleva nebo doprava, prostě vždycky odbočujete a jenom si vždycky zahnete, a když přijdete do slepé uličky, prostě další zatáčka, další křižovatka, prostě vždycky doprava nebo vždycky doleva a vždycky se dostanete z toho labirintu úplně jednoduše. Teda pokud, a teď se bavím o tom, když je ten člověk opravdu se tak cítí, jakože je uvězněný v nějakém to labirintu a neví si rady. Pokud v tom labirintu jste, myšlenkovém, názorovém a tak dále, a začnete přeskakovat zleva doprava, tak z toho labirintu nikdy nevylezete. Je to přesně ten samý. Takhle, člověče, vyber si stranu. Vyber si, kterým půjdeš směrem, a tím směrem, kterým se vydáš, tak ten ti něco prostě nakonec řekne. Ale když budete přeskakovat pořád z jednoho tématu na druhé a teďko nebudete vědět vlastně čemu věřit, teďko ten řekne doleva, ten řekne doprava, ten řekne tamto, ten řekne ono. A budete jenom rozstřelení čím dál tím víc. A vlastně ten člověk ztratí vlastně takovou nějakou úplnou důvěru prostě k jakýmkoliv informacím, které jsou potom nakonec v tom prostoru, což je vlastně svým způsobem dobře, protože má takový celkový pocit z toho, to jsou vlastně dnešní média, že vlastně všechno je v rozporu. Neustále všechno je v rozporu. Ale musíte si uvědomit, že jsou tady jenom lidi, kteří chtějí dělat tento rozpor a lidi, kteří tento rozpor úmyslně tvoří. Pokud si vyberete stranu a cestu a jdete tou jednou stranou, tak prostě vám ty rozpory a to, že to někdo dělá, že tam vám háže nějaký prostě, tak vám to je najednou jedno. A jdete právě tu s tou cestou, která vám na konci a ve výsledku prostě něco řekne a najdete nějaký ten východ ven. Potom jsou tady další možnosti, prostě, že do toho labirintu prostě vůbec nevcházíte, ale teď jsem se bavil o té variantě, prostě, že do toho labirintu se nějakým způsobem člověk někdy může dostat. Tak jak se z něho právě dostat ven, teďkom, jak to vlastně vysvětluju jako takový jenom proces, takový jenom princip, jak se vymanit z takového kolečka prostě toho zamotaných informací, prostě protichůdných informací a všeho možného. Vyber si stranu. Jdi prostě jedním směrem, jednou stranou. Když cítíš, že ti říká někdo nějakou opozici nebo nějak oponuje té věci, prostě neřeš to, jdi tou stranou, kterou jsi vybral, která ti je nejpříjemnější a s tou se někam dostaneš. Nejlepší je samozřejmě se umět podívat na ten labirint zhora. To znamená povystoupit, dát si odstup, zameditovat si, podívat se na ten problém, podívat se prostě na ty informace, na to, co se děje, vystoupit vlastně jakoby z té vřavy informační
vyjít nahoru a podívat se na to pěkně z vrchu, z hora, tak se na to podíváte a potom vidíte vlastně ty jednotlivé tlaky a tohle a najednou vám to je jedno a prostě vidíte, že najednou v tom labirintu nejste. Ale říkám, to už zase je nějakým způsobem trochu takové pokročilejší, prostě dejme tomu v vozovkách pokročilejší prostě způsob, jak to lze řešit. Ale na tom začátku prostě to tak člověk třeba úplně umět nemusí a ještě to třeba neví, jak to dělat, tak tady právě popisuju ten způsob, nebo tu funkci, nebo v sebe víc zapeklitější situaci člověk může být, na první pohled, vždy z něho vede cesta ven. Vždy. Toto je ta základní a ta jasná informace, kterou jsem chtěl sdělit, jako, že vždy je cesta z jakékoliv šlamastiky nebo z jakékoliv situace, z jakékoliv věci prostě ven. Vždycky. Pokud ten člověk ji momentálně takzvaně nevidí nebo nenabízí se, není zřejmá pro toho člověka a vypadá, že to, jak kdyby to řešení není, že to vypadá beznadějně, tak to je jenom dočasný stav. Jenom dočasný stav mysli, nebo jak bych to řekl, dočasný stav naší pozice, naší mysli a našeho chápání, protože asi pravděpodobně je to věc a situace nová, které jsme se ještě neocitli, nebo které jsme ještě prostě, s kterou nemáme zkušenosti. A pokud s tou věcí, s tou situací nemáme tu zkušenost, tak nemůžeme vidět to řešení. Nemůžeme vidět vlastně ten způsob a nevidíme hned okamžitě prostě, jo, to se dá vyřešit takhle. To se dá vyřešit tak, prostě udělám tohle. Prostě tak, to jsou zkušenosti a tím pádem prostě máte pocit jako bezvýchodné situace, beznadějné situace a nevidíte vlastně řešení. Ale to je jenom zdání, to je jenom ten začátek, to je vlastně ten počátek toho uvědomění, že vůbec v nějaké té situaci jste a že se v nějaké té situaci nacházíte, z které se chcete dostat. A to je počátek. Když si to uvědomíte, že prostě jste se někde nalezáte, kde úplně nechcete být, tak to už vlastně stačí, to už je vyhráno. Protože vlastně vy už začínáte prostě generovat ve své mysli, ve své duši, v celou svou bytostí, začínáte generovat informaci o tom, že toto vám nějakým způsobem nevyhovuje pro vesmír, jako vesmír naslouchá, prostě vy řeknete vlastně nějaký svůj nesouhlas nebo něco, co vám prostě nějakým způsobem nevyhovuje. A potom, až to máte vlastně nějakým způsobem sformulováno a řečeno prostě, co je vlastně špatně a co prostě vám nevyhovuje, tak potom vám začnou chodit třeba nějaké ty nabídky, nebo začnou chodit určité myšlenky, jakým způsobem by šlo ty věci, nebo tu situaci, nebo cokoliv, já nevím, co zrovna to, jak by to šlo řešit. A to můžou být ze začátku třeba náznaky, nebo to může být někdo jenom známý, že se o něčem zmíní, nebo něco najdete, tak vás to osloví více na internetu. Prostě jenom být vnímavý k těm informacím a těm zprávám, které chodí, prostě tak jakoby z toho prostoru k vám, které od dětí, od rodiny, od známých, od přátel, z internetu, prostě cokoliv. Vždycky tam může být nějaký ten fragment, ten kousíček, jak jsem vlastně minule bavil, jak jsem minule vlastně povídal o tom pucle, o tom celkovém obrazu, vlastně jak skládáte ty jednotlivé pucle, tak je to řešení na nějakou tu situaci. Tak vám chodí prostě jednotlivé pucle a vy to nemusíte vidět hned, taky, to je to samé. Taky nemusíte vidět hned to řešení, prostě kompletní obraz, prostě jakým způsobem to udělat. Ale prostě chodí vám z začátku jen nějaké kusy informace a i když to vypadá pořád beznadějně, protože nevidíte ten celkový obraz, tak vytrvejte, sbírejte dál a ono se to objeví. Ta cesta, to řešení se ukáže a zjeví prostě potom najednou jako krásná věc, jako komplexní, hezká, krásná věc, prostě s celým tím plánem. Někteří lidi to už můžou mít i tak, že to vyloženě třeba intuitivně dělají už to řešení, nebo že už intuitivně pracují na tom řešení. Že prostě třeba na tom ani nepotřebují přemýšlet, protože někdo potřebuje první nějaký plán, aby začal konat a něco řešit, ale jsou lidi, kteří prostě nad tím ani nepřemýšlejí a konají intuitivně, automaticky a prostě už ty věci řeší, nebo už začali svým způsobem tu věc a tu šlamastiku prostě nějakým způsobem řešit intuitivně, automaticky a v podstatě ani se tím nějak nezabývají.
v mysli a nepotřebuji to analyzovat složitě. Ale zásadní informace teda, jak jsem říkal, prostě když má ten člověk prostě pocit, že je v nějakém tom sevření nebo nějakém tomu uvěznění prostě těch myšlenek, dogmat, názorů, prostě všeho možného, protože na tom internetu je prostě fakt spousta informací a zároveň protichůdných, takže lze prostě se jednoduše orientovat, i to už jsem taky říkal v těch minulých videích, že prostě vám ta informace je příjemná a že ta informace vám dává něco, co vás inspiruje, že vám je příjemná. Prostě ta informace, cítíte z ní, že prostě když ji sledujete a když se na ně díváte, tak jak na vás působí ta informace. A když cítíte, že ta informace je vlastně pozitivní, že je v pořádku, že vás nějakým způsobem nadchla, nebo že vás nějakým způsobem oslovuje pozitivně, nebo dodává vám naději, nebo optimismus prostě a tak dále, tak všechny tyto informace já prostě nemám problém s nimi přijímat, protože ty se mi líbí. A pokud zase naopak jsou informace, které prostě cítíte, že prostě vám nedávají nic dobrého, tak to je jednoduchá selekce, jednoduchý výběr, že jo, prostě. Dává dobrého něco? Nedává něco dobrého. Máte informaci před sebou, podíváte se na ní a tak. A co teď vnímám z té informace? Dělá mi dobře? Nedělá mi dobře. A nebo je neutrální. Pokud je neutrální, tak nic, tak dál. A nějak neřeším. Pokud je pozitivní a působí na mě dobře, dobrým dojmem, tak prostě ho přijmu, taky není problém. Ale pokud na mě prostě působí nějakým způsobem negativně, nebo prostě vnímám, že prostě tam je něco toxického v té informaci, to prostě pryč, no, hotovo. A takhle vlastně se člověk potom z toho labirintu, nebo z toho nějakého v úvozovkách labirintu, z toho myšlenkového labirintu, prostě může prostě nějakým způsobem vymanit, dostat ven, protože není žádný univerzální návod, jo. Když vám začne vykládat někdo, dělej tohle a tam to funguje a tam to a to. Kde toho je tolik, to je taková kvanta prostě všude. V tom prostoru, všude na tom internetu prostě a zároveň potom fakt i protichudných. Takže já nevím, já prostě maximálně můžu právě popsat nějakým způsobem princip, jakým způsobem lze k tomu přistupovat a ty informace prostě nějakým způsobem třídit, jak se v tom orientovat, jak prostě s nimi pracovat, ale jako nějak říkat prostě jo, to je tak, to prostě to nejde, to prostě to nikam nevede. Takže to, co jsem chtěl teď takhle říct, to byla ta hlavní věc o těch labirintech a o tom zamotání mysli. To taky bych ještě mohl více rozvést, protože ono tam je několik úrovní toho těch pocitů nebo těch stavů, kdy prostě jste v nějakém takovém uvěznění prostě vnitřním, kdy jste tak jako zamotaný prostě v takových těch různých nesmyslech. A jako, co si budeme povídat, jak prostě teď to vidíme i na těch pracovnicích světla. Jak lidi prostě věří všelijakým různým nesmyslům prostě dneska. Tady se prostě objeví nějaké prostě zprávy, já nevím, typu, jo, teď neříkám, že to tak je nebo ne, protože někteří prostě jsou strašně to hákliví, ale prostě typu jako takový ten Bill Gates, jo, Soros a podobně, nevím, jako. Lidi moc přeceňujou tyhle takovéhle lidi. Jo, oni můžou mít třeba nějaké plány, nebo můžou se o něco snažit, ale prostě přeceňují to, jaký mají skutečný vliv a jaký mají skutečný dosah. Přeceňují to strašným způsobem a prostě myslej si, jak prostě se tady nás kujou pikle prostě a jak to tady teďka vidí u toho Putina prostě, jak se tvářil jako prostě geroj a prostě jako že borec, jak prostě on bude za 5 minut v Paříži, když bude chtít. A to je přesně ono, takhle prostě vidíte potom tu realitu, jak to je doopravdy, jak je to ve skutečnosti. Když se to překročili tam tu jednu řeku. A to jsou 3 měsíce pryč.
Ale na začátku to vypadalo jako, že prostě opravdu za 5 minut budou prostě v Paříži a prostě není žádný problém, nic je nezastaví, prostě pojedou, jak prostě... Ale teď říkám takový příklad jenom, ale že lidi hodně přeceňují určité jednotlivce, určité jednotlivé lidi, o kterých mají dojem nebo pocit, že nás tady nějakým způsobem ovlivňují a že prostě nějakým způsobem kujou pikle a že prostě chcou zotročovat lidstvo a jsou takové ty NVO a podobné takové ty nesmysly. Lidi, jako uklidněte své vášně konspirační, jo? Protože jako kdybychom fakt začali teď, v tomto okamžiku, kdybychom začali konspirovat prostě totálně všichni, to vám garantuju, že jako lidstvo jsme skončili prostě do půl roku, do roka. Pokud začnou teď v tomto okamžiku všichni konspirovat, jak někteří tihle lidi. Protože v tu ráno máte takový chaos a absolutně nemůžete věřit vlastně vůbec ničemu, ale vůbec nikomu, že bychom se navzájem pozabíjeli. Jo, kdyby takhle prostě lidi přemýšleli, kdyby takhle jako opravdu takhle jako blbli všichni. A trošku si neuvědomují, že ti, co prostě drží nějakým způsobem status quo, tak oni tady jsou z nějakého důvodu, ti, co drží ten status quo. Oni mají držet určité nějaké vědomí a určitou nějakou hladinu nějakého vědomí. A to ne z nějakého důvodu. To není jenom z takového důvodu, že teď oni chtějí držet status quo, protože se jim to... Ne, je to prostě z toho důvodu, že se udržuje rovnováha a klid ve společnosti. Protože jsou tady určité úrovně, prostě je tady x úrovní prostě vnímání, chápání, prostě myšlení lidí. A aby se tady udržel nějakým způsobem harmonie a klid mezi těma lidma, tak musí existovat určité fixační záchytné body v těch úrovních vědomí. A tyto záchytné body tam udržují nějací lidé, nebudu teď vykládat jací, ale prostě jsou tam lidi, kteří jsou takzvaně schopni tyhle úrovně prostě nějakým způsobem fixovat duševně. A nejsou to jednotlivci, ale je to skupina prostě lidí. A ani o tom neví, že to vlastně dělají. Probíhá to automaticky, probíhá to vlastně nevědomě, probíhá to přirozeně úplně tím, že dojdete k nějakému závěru, prostě ve svém životě, jako dám příklad, že člověk prostě dojde ve svém životě k nějakému přesvědčení nebo k nějakému dozraje, takzvaně ten člověk dozraje v určitém pohledu na svět a ten svůj pohled si takzvaně zakonzervuje a zafixuje. A to je ono. Tihle lidé, kteří prostě takzvaně zafixovávají a zakonzervovávají ten svůj pohled na ten svět, prostě v nějakém tom stádiu, v nějakém tom svém věku. Já nevím, jo, u každého to může být asi jinak, někdo ve 40, někdo v 50, někdo v 60, nevím. Tak prostě tím, jak ho zafixujou si sami pro sebe, tak vlastně totiž probíhá to kolektivně. To znamená, že když to udělá jeden člověk, většinou to dělá třeba více lidí v jeho generačním v jeho vrstevníci, prostě v jeho generaci, to dělají automaticky a podvědomě taky. Protože mají hodně podobné zážitky a zkušenosti, protože vyrůstali v podobném období a fixujou tu realitu a fixujou ten konsenzus tady prostě nějakým způsobem společně, kolektivně, podvědomě, automaticky nebo telepaticky, ale neví o tom, neprobíhá to vědomě. A fixujou nějakou tu úroveň toho vnímání a chápání a té reality. A to je potřeba, protože kdyby tady ta fixování té reality nebylo, tak ho nemáme tak, jak je tady, jak ho známe, jak je kolem nás. Protože kdybychom opravdu přijali prostě ten způsob myšlení takový, jako že prostě všechno je konspirace a všechno je špatně a všechno je prostě relativní úplně jako do toho, tak vlastně nebude schopna se vytvořit žádná realita a nebude schopna prostě být fixována prostě v tom obraze tak, jak ji vidíme. Tak je vidíme kolem nás. A v podstatě ten svět by se takzvaně rozpadl. By přestal existovat. Tak já nevím, jestli to tak jako možná někomu trošku něco přidá, ale mluvím o tom, že prostě jsou tady lidi, kteří prostě fixují, konzervují realitu na určitých úrovních a je to dobře, se udržují status quo, protože jsou to nějaké také fixační základy, ať se mám na co opřít.
A mladá generace potom většinou přebírá, nebo ty nové generace potom přebírají to, co oni nějakým způsobem fixovala, ta bývalá generace. A jak ona odchází, jak pomaličku vymírá, odchází, tak přebírá vlastně nová generace, přebírá to, co oni tady fixovali a s tím, že prostě to rozboří, proboří, trošku to pročísnou, prostě udělají trošku pořádek v tom a některé prostě věci prostě sama vyhodějí, protože už úplně neplatí a ten jejich status quo se takzvaně jakoby rozpadne a je předán vlastně té nové generaci, která ho upraví prostě, ale pořád tam nechává určité základy a určité kořeny z toho, co oni vlastně předávají tady ti lidé. A je to zase další nějaký jako fixační prostě v té společnosti, na tom světě úroveň, která prostě udržuje tu rovnováhu a ten svět takový, jak ho vidíme, tak celiství. A relativně v klidu. No to tak jako trošku zafilozofoval, ale prostě vím, že tady to takhle funguje. A prostě i já jsem vnímal, že v určitém období jsem cítil, že prostě na mě padá nějaká ta tíha čehosi a vnímal jsem, že prostě pomáhám jakoby ne tvořit, fixovat, ale že cítil jsem, že prostě nějakým způsobem jsem si musel udělat nějaký ten pohled na ten svět a zafixovat si určitou nějakou tu část, prostě, s kterou souhlasím a kterou prostě říkám, OK, tady je v pořádku, tohle tady zachováme a ten zbytek prostě se může rozbořit a můžeme ho vystavit znova, protože nesedí a nesouhlasí a není OK. A takhle jsem to taky tak vnímal, že prostě jsem musel některé věci prostě ho vyhodit pryč a začít tam stavět prostě na těch dobrých základech prostě stavět úplně něco jiného. No a tak to jsem prostě trošku, odbočil, ale prostě to s tím souvisí, prostě je to s tím souvisí s tím a ten zmatek vlastně v těch lidech tohle je, protože třeba fakt můžete to vnímat, můžou to ti lidi vnímat, že nějakým způsobem je propuštěna určitá úroveň nějakého toho chápání a vnímání tou starší generací nebo tou odcházející generací a je takzvaně jakoby gmání, tady ta úroveň nějakých těch hladin a to může vyvolávat prostě v některých lidech prostě nějakou nervozitu, nejistotu, prostě jsou takové jako, že co se to děje, co je špatně prostě a to je ono, to jsou tady ty uvolněné, jak to řekl, určité, to se blbě popisuje prostě uvolněný status quo nějaké úrovně té naší reality, který je dán takzvaně přeberte si ho a upravte, vyčištěte a udějte si ho. A to je to takový ten moment, kdy prostě cítí člověk, že prostě je takový nějaký jako rozvibrovaný a prostě takový cítí, že v té společnosti se tak jako něco víc děje a tohle ano, tak protože se musí vytvořit nový a musí se zase znovu zafixovat nějakým způsobem. Až se zafixuje, vytvoří, ustanovit, protože každá generace je schopna chápat jenom do určité prostě míry a to vidíte vlastně. Každá generace prostě se někde zastaví a pak už dál nepřijímá ty nové věci, prostě už není schopna. A ne tak moc, ne v takové víře, jak třeba ti mladí lidi, prostě ty jsou jak houby, to jsou jak prázdné studny, nekonečné studny, do které můžete lít tu vodu prostě a vůbec jim to nevadí. Ale prostě ty starší generace, prostě oni dojdou k takovému nasycení prostě a pak to zafixují prostě nějak to představu té realitě a pak už si ji nesou až do toho hrobu a pak ji pouštějí, když odcházejí. A jakmile odcházejí, jo, jako tady někde odcházejí, jakmile začnou odcházet, tak prostě ji takhle pouští tu realitu. A je dána prostě těm novým generacím nebo těm dalším generacím, kteří přetransformovávají, mění a zase si ho nesou. A potom zase v nějakém čase prostě zafixujou a zase si ji nesou sebou až do toho hrobu. Takhle to prostě funguje. Prostě jsou to určité vlny fixační té reality, té úrovně, toho vědomí. A je to potřeba úplně stejně jako všechno ostatní. A
to, že prostě někteří lidi prostě fakt hodně jsou takový jakoby až upěnliví a trvají na tom svém statu quo prostě až tak moc a jak lidi někteří prostě je úplně za to nenávidí a prostě to je taky zbytečné, nechte je tak. Protože tihle lidi opravdu oni už nevidí dál. A nejsou schopni vidět dál. A to už jsem taky tady, myslím, psal dokonce v nějakém příspěvku, jak jsem tam bavil něco o tom Sisyfo, třeba ten Sisyfos. To je prostě organizace, která ta už má své dogma a ta už ho nezmění. A ta prostě jede a až prostě vymře, tak ho pustí. Ale až vymřou. Do té doby ne, protože oni už nejsou schopni se vlastně nějakým způsobem transformovat a nějakým způsobem prostě pochopit vlastně ty nové trendy, ty nové věmy. A takhle ty nové informace, které prostě pocházejí i z té vědy, i z toho, oni už nejsou schopni to vůbec nějakým způsobem zahrnout do svého chápání vědění. A tím pádem oni už prostě s tím už nechtějí to měnit ani, protože jim by se rozpadl vlastně ten svět. Oni ani nemůžou, oni cítí, že prostě ani ho nemůžou vlastně nějakým způsobem měnit, takže oni prostě si ho držejí a s tím už půjdou. A prostě až ta nová generace, jo, ta zase, až to spustí, takže ta zase ho transformuje a trochu upraví a třeba už do toho přidá něco nového, ale zase. A proto jsou ty pokroky v té společnosti prostě ve vlnách a jsou postupné, nejsou jakoby až tak revoluční, jak by si někteří prostě představovali, že prostě teď to všechno změníme, teď to uděláme, prostě teď to postaví na hlavu, ne, tak to nefunguje. Prostě valná většina lidí by to prostě s tím nesouhlasila, s takovým prostě obrovským skokem. Musí to prostě být prostě postupné, jemné, nenápadné, až nenápadné prostě ty změny, aby prostě to bylo přijatelné pro ty lidi. A pak to je takové přirozené, prostě přijímají to jednoduše, lehce, prostě je to OK, ale pokud byste začali dělat nějaké obrovské revoluce, prostě tak jako vám garantuju, že jako lidstvo nepřežijeme prostě, protože když si přijde další nějaká revoluce nějakého většího charakteru, tak prostě se lidi pozabíjejí mezi sebou, prostě ne. Prostě revoluce nikdy nic dobrého nepřinesly a prostě to už snad z té historie prostě všichni dobře ví, že revoluce jako nepřináší nic dobrého, ne, opravdu ne. Akorát vždycky umožní prostě dosazení nějakého většího idiota, který tam doteď nebyl. Tak to je prostě, no. Takže tak, ale tu hlavní zprávu, co jsem chtěl říct, prostě o té fixaci a o tom labirintu, já myslím, že to tak někteří pochopili. Kdyby ne, kdyby někomu něco ještě vrtalo v hlavě, tak dejte mi vědět, napište do komentářů, upřesním. Není problém. Pro dnešek už je toho dost. Musel jsem nastavovat to video, musel jsem začínat znovu a nějak to potom spojím a dám to dohromady do jednoho videa. A bude to celý v celku. Teď tam budou prostě dvě jenom vidět, teď tam budou vyset, tak si musíte jedno podívat a pak přeskočit na to druhé. Ale na YouTube, kde to budu vkládat v brzké době, to znamená, vytvořím speciálně YouTubeový kanál, nebo už vytvářím, už mám vytvořený, tak tam budu vkládat ty videa potom v celku, aby byly na jednom místě, kde prostě jdou vidět hezky, protože tady přece jenom na těch pracovnících se to ztrácí a prostě pomaličku chodí dolů a ztrácí se v těch dalších příspěvcích. Snažím se to řešit tady na těch pracovnících světla tak, aspoň, že tam prostě dávám ten hashtag, ten štítek video témata a když kliknete na ty video témata, tak mi vyskočí a vyletí prostě všechny ty videa. Takže tím štítkem se to dá takovým způsobem řešit, prostě jakmile kliknete na ten štítek video témata pod každým z těch videí, tak prostě vám vyjedou prostě všechny videa, kompletně všechny, které jsou prostě na té skupině pracovníci světla. Ale právě z toho důvodu teda vytvořím nový kanál na YouTube, kde budou všechny tyhle videa, které jsem dělal od začátku až do teď a budou tam popsané, budu tam i toto, pohraju si s tím, dokonce chci tam udělat i titulky a tohle, to tam se dá překládat nebo to, ale teď už mám na to čas, tak můžu se na to prostě do toho pustit a udělám to. Takže to je pro dnešek všechno. Kdybyste teda měli nějaký ten dotaz, tak klidně napište do komentářů, přihodím tam. Upřesním, dopřesním. Tak se mějte a uživejte hezký večer.